Chtěl bych vás dneska přivítat na rozloučení a vyřazování našich deváťáků. Dnešní den je pro ně speciální, ale my ho rozdělíme na dvě části. V té první mě dovolte, abych vám představil jednoho z našich žáků, Vaška Mikulína. Vašku, pojď za mnou. Vašek je velký bojovník, jak vidíte, a protézu. Ale zároveň je velký sportovec. A to já, jako kolcíkář a bývalý sportovec, já zatáhnu cicho, dovedu oce. Vašek plave, běhá, skáče, vůbec ničemu se nevyhejmá. V tělocviku to prostě neexistuje, aby se z něčeho omluvil. A aby tohleto všechno mohl opravdu dobře dělat, tak se mu musela pořídit protéza sportovní. Ale bohužel, jak to u nás tak chodí, tak si ji musel zaplatit. A já jsem strašně rád, že přišla příka s tím, že když máme sběr papíru, takže oni co vyberou, tak by tomu Vaškovi chtěli přidat. My jsme k tomu přidali a domluvili něco s výborem SRPŠ, to znamená za rodiče, něco vybrali i učitelé mezi sebou. Vaškova, my ti tady dneska předáme aspoň, já vím, že to není moc, ale aspoň 13 400 korun, kteří vybrali tvoji spolužáci, učitelé a se svolením přidala vlastně celá škola. Ať ti ta protéza slouží a hlavně, ať máš výborný, výkonný ve sportu. Vašku, ještě ti popřeju naši dva hosty. Hosté, já zatím to nechám utajený, kdo to je, ale já ti to potom povím. Tak, první část máme za sebou. Já vám všem děkuju. A pustíme se teda na to naše vyřazování. Krásný školní rok. A pojďme se teď vrátit o nějakých 9 let zpátky.
do 1. zářijového rána roku 2014, kdy jste tady takhle stáli vy. Vás, 9. A, tehdy vítala paní učitelka Michála Rejhrnková, vás, 9. B, vítala paní učitelka Marie Kouhartová, poté vyšla na mateřskou dovolenou, po 2 letech vystřídala paní učitelka Iveta Mervajtová. Určitě jste se tehdy do školy těšili, těšili jste se na nové spolužáky, kamarády, na novou paní učitelku, na všechno, co ve škole zažijete. A naši prvňáčci si pro vás připravili takové krátké pásmo básniček a písniček, aby se vám lépe vzpomínalo, že takto nějak jste ve škole začínali děti.
Děkuji Konradové za přípravu tohoto pásma. Co závěrem, milí deváťáci, z celého srdce bych vám chtěla popřát. Aby všechny vaše kroky v životě byly šťastné a správné. A abyste ze všech svých rozhodnutí, která učiníte, měli radost nejenom vy, ale i vaši rodiče. Hodně štěstí. Děkuji. Milí deváťáci, jak strašně rychle to uteklo. Já jsem vás letos na tělocvik a musím říct, že takovou partu jsem dlouho nezažil. Takže, ať vám to vydrží. Za těch 9 let jste toho spoustu poznali, podívali jste se na spoustu míst se školou, věřím, že jste si našli spoustu kamarádů, někdy samozřejmě si na školu zanadávali, on totiž jeden můj dobrý známý ředitel říká, na kdo se nenadává, tak je to špatný. Takže vždycky, ale jsme se dovedli do mluvy. A já věřím, že to v tom vašem životě bude i tak dále. Přeju vám, až zatnete zuby, nebude to jednoduchý. On ten přechod z té základky na střední školu jednoduchý není. Ale musíte bojovat. A když se chce, tak toho jde spousta. Je to 10 let, co jsme tady stáli poprvé. 10 let, já tenkrát jsem si říkal, že každá třída si zaslouží nějakého garanta. Někoho, kdo by dětem ukázal cestu a ukázal, že pílí poctivostí se dojde strašně daleko. Byli tady při prvním ročníku, před těmi 10 lety, tady seděl reprezentant ve futsale Petr Vladichův z Chrudimě. Byla tady Katka Němcová tenkrát, která uváděla na Nově počasí a potom se stala reportérkou na Nově, velice úspěšná, taky Chrudimačka. Na těch 10 let tady těmi garanty byli zástupci hasičů, zástupci městské policie, dokonce i normální státní policie, státní správy, byl tady film starosta, který předával šerpy a já jsem si říkal, že když 10 let, takže to mělo být něco výjimečného. A já si myslím, že se mě to povedlo. Uvidíte sami. Garantem 9A je, já snad můžu říct, hoch, který je kapitánem druholigového celku MFK Chrudimský srdcař, bojovník a hlavně, jak jsem ho poznal, strašně správný chlap. Ondra Kesner. On říkal, že mu mluví strašně dlouho, tak já jsem ho poprosil o pár. Tak hezké odpoledne, milí deváťáci, hezké odpoledne. Milí rodiče, tak dovolte mi, abych popřál tady našim deváťákům všechno nejlepší do dalších let. Poblahopřál jim za úspěšné absolvování 9. třídy. Věřím, že jste si za ty roky odnesli krásné vzpomínky, našli si spoustu kamarádů a že na školu budete vzpomínat rádi, stejně jako to mám já, protože já musím říct, že často vzpomínám na základní školu, na roky, kdy vlastně to bylo takové bezstarostné, takže moc rád na to vzpomínám, takže to bych to samé přál i vám. Do dalších let, do dalšího studia bych vám chtěl popřát, ať se vám daří všechno, co si přejete, ať obor nebo škola, kterou jste si zvolili, ať jste v ní úspěšný, ať vás to především baví, tak abyste byli spokojení jak vy, tak vaši rodiče a příbuzní. Takže přeju vám do dalších let hodně zdraví, štěstí a úspěchu. No a protože máme dvě třídy, tak garantem 9B je podle mě, já si myslím opravdu zase srdcař, bojovník,
myslím, že to je ta třešnička na dortu, protože táhnul mančaft plnej hvězd a on byl jeho kapitán. Není třeba nic říkat, než kapitán Dynama Pardubice Patrik Pouliček. Integrované školy Sviatoslav Mafurov.
sobě říká největší vzor, skoro profesionální fotbalista a nejznámější Kudima, Donáš Hebzák. Spolehlivá kamarádka, která žije ráda.
Kouče a vášnivá hasička, studentka integrované školy Daniela Kopřivová. Paní učitelkou magistrátu Renátou Jarkovskou.
Pastuškoval Ondra Kessner. A teď poprosím třídní učitelku magistru Janu Zitovou, aby nám představila 9. B, kde zkuškovat bude Patrik Koulíček a předávat pamětní list bude paní inženýrka Jana Stehlíková. Dobrý den, jsem nejrovostnější míst než děti. Nejlepší čert, největší spáč, budoucí student střední průmyslové školy v Krudimi, Ladislav Horná. Náš Azík, vášnivý hráč počítačových her, budoucí kuchař a student střední integrované školy v Krudimi, Matěj Jeřábek. Můj osobní vypravěč vtipů, muž, který vždy zná ten správný směr, budoucí ajťák, student střední školy obchodu a služeb v Krudimi, Kuba Krejcár. Zapálený kaktusář, entomolog, báječný kluk a budoucí gymnazista Jan Macura. Nestydím se teď říct, že přichází Ferda Maravenec, práce všeho druhu. Cyklista, florbalista, saxofonista, klarinetista, úspěšný. To ještě totiž nebylo všechno. Úspěšný účastník mnoha olympiád a jazykových soutěží, budoucí student gymnázia Chrudě, Aleš Mikulů. Milovník pálivých jídel, stále usměvavý a vždy nápomocný budoucí student střední školy obchodu a služeb v Krudimi, pan Vančie. Přichází znalec dějin, především druhé světové války a vyslazovač oken, student střední průmyslové školy elektrotechnické v Pardubicích Matěj Pila. Náš velmi šikovný grafik, muž posledního slova a student střední školy cestovního ruchu a grafického designu v Pardubicích David Slaník. Náš milý muž zlomených končetin, vnuční kamarád, vášnivý hráč a student střední průmyslové školy strojírenské Krudimi, Vojtěch Šrámek. Velký sportovec, skvělý parťák do života a galantní muž, student střední průmyslové školy strojírenské Krudimi, Daniel Lesen.
Náš reper, muž mnoha zájmů a úžasný gitarista, student obchodní akademie v Krunimi, Kuba Žampa. Dobrá kamarádka s krásným úsměvem, studentka Labské střední, Iveta Bartošová. Milovnice zvířat, rekreační výtvarnice, studentka Střední školy obchodu a služeb Krunimi, Sára Výškova. Krásná, milá, hodná, pracovitá a usměvavá budoucí sestřička studentka střední zdravotnické školy v Krunimi, Petra Dušáková. Těch krasavic máme víc, tak to bylo těžký. Vždy nápomocná, zase krásná, chytrá a hodně umanutá studentka Labské střední. Milovnice hororů a zapálená hasička, studentka střední kybernetické školy v Hradci Králové, Zuzana Ospotková. Třídní panterka, která vytváří nádherné vzory, zatím jenom fixou. Její láska ke komíní zavála na střední školu kruhu koní a jezdecký doklad Rup nad Labem, Nikola Mikanova. Máme tady další vášnivou čtenářku, studentku střední zdravotnické školy v Krunimi, Nelu Nejvíci. Báječná kamarádka Erička, jsme rádi, že jsi v 9. třídě přišla zrovna k nám. Studentka střední školy obchodu a služeb Krunimi, Jessica Peštová. No a máme tady známou trojku. Takže první členka nerozlučné trojky se specifickým humorem, který mě vždy rozesměje, starostlivá kamarádka, studentka střední průmyslové školy potravinářství a služeb v Pardubicích, Marie Ročiakova. Druhá členka nerozlučné trojky se specifickým humorem, kterému občas taky nerozumí, neznámě tak Julie, usmívavá a pohodová studentka gymnázia Krunim, Julie Štorková. Poslední členka nerozlučné trojky se specifickým humorem, který mi bude hodně chybět, moje užvaděné sluníčko, studentka obchodní akademie v Plzni, Lucie Vítková.
Nejlepší ségra, holčinka, krásná, hodná a upřímná, taková ona prostě je. Studentka střední školy Bohemia v Chrudimi, Natálka Slanírová. Zapálená hasička s pročistou pusou, která se ve světě určitě nestratí. Studentka obchodní akademie v Chrudimi, Kristýnka Štorátová. Milovnice módy s kouzelným bezedním batohem, kam schová všechny svoje polní outfity. Studentka střední školy obchodu a služeb v Chrudimi, Kristýna Molian. No a moje pravá ruka, velká sportovkyně, která nikdy neodmítne pomoc, studentka střední zdravotnické školy, Sára Štímavá. Tak jako děti si připravili proslov, tak ani mě to nedalo a připravila jsem si proslov pro svoje děti. Vážení rodiče, moje milé děti, nejsem moc dobrý řečník, ale nedá mi to, abych neřekla alespoň několik málo slov. Chtěla jsem vám moc poděkovat za léta, která jsme spolu strávili, za vaši trpělivost a spolupráci, za to, že jsme spolu vždy vše úspěšně vyřešili. Máte skvělé děti, na které můžete být právě pyšní. Zažili jsme spolu dlouhé 4 roky, ve kterých se podály věci, které jsme se nedokázali představit ani ve špatném snu. Kdyby mi někdo řekl, že se budeme rok vídat pouze přes obrazovku a posléze ještě v rouškách, tak bych se tomu od srdce zasmála, ale bohužel to byla krutá realita. Ráda bych zmínila, že i po 4 letech našeho vztahu jsme se navzájem dokázali velmi mile překvapit. Na posledním školním výletě děti dokázaly, že už jsou opravdu skoro dospělé, zodpovědné a velmi ohleduplné. A protože bylo překvapení vzájemné, tak jen dodávám, že i já jsem děti velmi překvapila, protože čekali, že klučí bude v 6 a bude rozklička ráno a večerka bude v 8, ale bylo to tak. Mám radost, že jsme si mohli poslední společné chvíle takhle hezky užít a ještě se malinko lépe poznat. Těší mě, že jsem vás poznala, že jste byli právě vy, moje děti. Přeji vám do dalších let hlavně hodně štěstí a co nejméně starostí. Hodně štěstí a pro nejbližší léta, abyste byli spokojeni s obory, které jste si vybrali a abyste úspěšně vystudovali. No vidíte, co mám teď říct já. Takže já dám si hoděte. Třeba něco budu chtět říct. Byli blbný dost, tak teď se ukážu. Vážení pane řediteli, vážení hosté,
drazí rodiče, milí spolužáci. Přišli jsme se tu dnes, abychom ukončili těch pár hezkých let, které jsme společně prožili. Z této školy docházíme, že nám provázáno s obrovskou nadějí, strach, ale i zvědom a těšení se na nové zážitky. Je až neuvěřitelné, jak čas letí. Pokud bych si měla vzpomenout na první setkání, vidím nás. Přijdu první a těšící se na rozdíky a odjevníčky, paní učitelku a v neposlední řadě na nové kamarády. Já nevím, když jsme jako první školy dostali naše první vysvědčení, na rozhodně velmi krásné. Později se samozřejmě ukazovaly nejen jedničky, ale i velmi otrokní. A my, letošní devátáci, se s vámi nyní loučíme. Loučíme se s krásnými aktivními účasti základní školy, když nás tu už provázalo. Je ovšem samozřejmě, že tam se tam vyskytly i kružné kluky. Každý jsme na naší škole se dali a něco hlubokého se tím zase i odnášíme. Tímto bych ráda poděkovala všem rodičům za trpělivost, kterou jsme mě měli, učitelům, a to zejména našim hlavním třídním učitelkám Michale Rychlíkové a Renátě Jarkovské a nakonec spolužákům za společné zážitky. Byli jste skvělou třídou a jsem pyšná na to, co jste dokázali. I když tato kapitola končí, máte před sebou svoji výsvět. Přeji vám, abyste se mě našli a naplnili své sny. Kvůli covidu jsme přišli o rok a půl ve škole, ale i o lyžařský kurz.
Do 8. třídy už jsme měli snadí, že se nikam nepovídala a začínala nám záležet na hlavkách kvůli vysvědčení na střední školy. Každý z nás se začal rozhodovat právě na cesta pohledu. Najednou přišla 9. třída a my jsme si začali uvědomovat, že za nedlouho přijde naše velká zkouška. Nakonec jsme ji všichni zvládli za pomocí rodičů a učitelů. Víme, že to s námi občas nebylo vůbec jednoduché. Někdo z nás neví, kam nás osud zavede, ale doufáme, že tam, kde nám bude nejlépe. Vy jste však věděli, že bez vás bychom nebyli tam, kde jsme teď. Připravili jste nás na život, jaký je, za to jsme vám vděční. Už víme, že nejlepší smrt je s vyděšením a také to, že každý je svého štěstí svůj. Ještě jednou se omlouvám za způsobené problémy a opravdu na škoda, že se nedají z toho třeba. Víme totiž, že bude